Co fotíš? No. Ne, ty to nepůjde. Proč? Míšo, ty jsi takové básničké črevo. Štěstí pomine. Rozum se ztratí. Jenom já. Závist se věčná. Našeptávat umí. Co má vidět druhý? Chudí bylo jen bohatým. Ošklivý, krásný. A bezmocný mocným. Opustím toto království. Ovšem pod jednou podmínkou. Ty odtud odejdeš. S kým? S ní? Se mnou. Opustím-li tohle město. Najdou své štěstí. Ovšem zůstanu-li. Štěstí nebudou mu nikdy mít. Rozhodují tedy moc. Jako budoucí ká. Začíná.